a svatého se všemi vámi. Amen. Pojďme společně číst s Filipským z 2. kapitole 6. verše 14. Způsobem bytí byl roven Bohu, ale přece na své plnosti napěl. Nýbrž sám sebe zmařil, vzal na sebe způsob služebníka, stal se jedním z lidí. A v podobě člověka se ponížil, v poslušnosti podstoupil i smrt, a to smrt na kříži. Proto ho Bůh vyvýšil nade vše a dal mu jméno nad každé jméno, aby se před jménem Ježíšovým sklonilo každé koleno na nebi, na zemi i pod zemí. A k slávě Boha Otce každý jazyk, aby vyznával Ježíš Kristus je Pán. Prosím, povstaňte. Otče náš, děkujeme ti za to, že jsi stal jedním z nás a že jsi jedním z nás a že nás tak miluješ a že tak i své božství odrážíš na člověku. A tak ti děkujeme i za dnešní vánoční slavnost, i za tuhletu připomínku a zároveň i realizaci toho, že ty jsi stal člověkem, že ty jsi mezi námi, že jsi Immanuel, že jsi nám blízký. A tak nás prosím tě provázej, buďte s námi přítomen. Ale můžete se posadit. Budeme zpívat píseň z křesťanského kancionáru 131. Thank you.
proroku Izajáši v 7. kapitole čteme. Proto vám dá znamení sám panovník, hle dívka počne a porodí syna a dá mu jméno Immanuel. To znamená, Bůh je s námi. Ve výrazu Immanuel se objevuje ten tvar slova pro Boha El, ale Izajáš spíše většinou používá jiný tvar, a to je Adonai. To znamená, že pravděpodobně už tenkrát bylo to vyjádření Immanuel, jestli vyznání víry, že opravdu Bůh je s ním, že Bůh je s námi. A tak to čteme. Druhé Samuelové také. A tak se naplňuje toto proroctví k Hizkiáši, ale není tím ohraničené. A Immanuel se je dále naplněn Kristu a rozvíjí se tam ten plný potenciál. Immanuel znamená vyjádření Boží blízkosti, že Bůh je blízko a že bude i v těžkých časech s námi, že se o nás postará. Že pošel svého služebníka, aby učinil nějakou změnu, zachránil Boží lid. A v tom proroku je ten pojem Immanuel zařazen do nějakého kontextu dějných událostí, ve které se dějí různé nečekané a nepříjemné změny. Jsou situace velmi vyhrocené. Lidé umírají, protože zástupci lidů dělají špatná rozhodnutí a Bůh ale se stejně chce ukázat v těchto dějných událostech. Že pojem Immanuel se objevuje v době zvratů, zápasů a různých nepříjemností. Ale je takovou vyhlídkou k naději, je prostě naději k tomu, že Bůh je blízko a Bůh udělá nějakou důležitou změnu. O Boží dílo se nemusíme bát, nemusíme mít strach o to, že Bůh nebude jednat a Bůh nakonec tu situaci změní. Bůh se rozhodl stát člověkem, nepatrným, vystaveným nebezpečí tehdejšího světa se vším všudy a neměl to snadnější než my. A čteme v tom oddíle, že truchlící matky pláčou nad svými dětmi, politická moc, šílené věsnění a vypadá to, že ten svět se úplně zhroutí. Tak to je doba, do které se Ježíš narodil. Bůh vstupuje do takového světa také a nějak nedává od něj ruce pryč. A zachraňuje ho svým vlastním způsobem, svým vlastním stylem. A vlastně nás Bůh zve k tomu, abychom prožívali s ním tu blízkost, abychom prožívali ten kontakt. A zve nás ve světě, který je taky zmatený a je plný problémů a je plný různých politických tahanic a tyto věci nikam nezmizely. Ve vánočním příběhu zaznívá právě ono, Bůh je s námi a je to neobyčejně zřetelným vyjádřením té vánoční zvěstí, to je tak uvnitř toho. A většině lidí se ale může zdát, že Bůh odešel a ponechal svět jaksi topit se ve svých problémech, že prostě zmizel, že se o něj přestal starat. Ale to vánoční poselství říká právě naopak, právě jako nezmizel, ale stal se součástí, je s námi. A mnozí lidé však vidět takhle to nechtějí nebo nedokáží, protože jsou zaslepeni svými problémy, nebo právě problémy tohoto světa. Nechtějí možná vzít zodpovědnost za svůj život, což by přijetí milujícího Boha logicky znamenalo. Protože bychom neměli na koho svést své problémy. Přímo to, že Bůh je dobrý, milující a že dokonce je tady, není snadné pro toho, který prožívá bolest a neví, jak se se svými problémy vyrovnat. V lidské bolesti a beznaděje je možnost vidět a prožívat naději z jiného světa.
když se jí ale otevřeme. Naší víře se mohou protnout tyto dva světy odlišné, jeden ležící v beznaději a ve zmatku a druhý, ve kterém vládne láska, kde jsou všechny bytosti nasměřovány k Bohu. A dobrá zpráva je to, že tyto dva světy se můžou prolnout a že se můžou setkat a že to místo, ve kterém se setkává, je právě naše srdce. Můžeme své srdce nasměřovat k Bohu, vyhlédnout oknem našeho světa do toho božího světa, setkat se s ním. C.S. Lewis píše v jedné z svých velmi krásných knih Velký rozvod, tom, jak je to nebe daleko hmatatelnější a vlastně pichlavější, jak se na to ty bytosti musí zvyknout, že ta tráva píchá víc a že je reálnější, že svět Božího království je reálnější, je prostě takový a jenom ho potřebujeme vidět. Potřebujeme ho nahmatat, potřebujeme ho cítit, potřebujeme ho prožívat. Vyhlédnout oknem naděje do tohoto světa. Vidíš kolem sebe beznaděj, vidíš kolem sebe bolest, vidíš kolem sebe nesvobodu způsobenou moci pány, vidíš kolem sebe lidi, kteří jsou, jak se říká, možná na zabití. To vše vidíme v tomto světě a všechno tento svět obsahuje. Neznamená to, ale že Bůh tady není, že Bůh zmizel, nebo že by ho opustil, že by nějak nebyl, ale naopak touží potom, abychom ho nalezli a opustili svou zlobu, nenávist, otroctví, strach a prohlédli očima jeho naději, která dává smysl tomuto světu. Nejsme tu sami, je tu s námi. Bůh je blízko a je blízký a je přátelský. Jedním z míst písma, kde si lidé uvědomují onu blízkost Boží, je text, který čteme o Velikonocích, a to je, když se učedníci setkávají se vzkříšeným cestou do Emaus. Vy ten příběh určitě znáte, já přečtu jenom takový úsek nebo jednu větu. Když tam ti učedníci s ním jdou a pak řeknou, řekli si spolu, což nám srdce nehořelo, když s námi po cestě mluvil a otvíral nám písma. Ona blízkost Boží byla vnímána právě srdcem dříve než rozumem. Právě srdci také prožíváme onu neviditelnou Boží blízkost. A není to nic virtuálního ani abstraktního. V našem srdci se právě onen neviditelný svět Božího království prolamuje do našeho světa. To naše srdce mluví, naslouchá a může cítit tu Boží realitu. Čteme zde o tom, jak učeníci říkají, hořelo nám srdce. Mnozí řeknou, že je to nějaký symbolický obraz nebo nějaké přirovnání nebo metafora. Ale jak jinak bychom mohli vyjádřit onu skutečnost, než tímto vyjádřením o to, že opravdu nám hořelo srdce. Hoření srdce je přirovnání k nějakému velmi vřelému pocitu, k velmi nějakému intenzivnímu zážitku, pocitu tepla na hrudi, hlubokého propojení srdce a mysli s nějakým úžasným pocitem v lidském těle, které vnímá a cítí onu hřejivou přítomnost Boží blízkosti nás. Vzkříšení je reálný a pocitovali ho na těle, šáhali do jeho ran. To znamená, že i jejich pocity byly reálné, plné a právě takhle hodí to učeníci. Vnímají dříve, než jim dojde, s kým se setkali. Immanuel, Bůh je s námi, je vyznáním víry,
učedníci zažívají se vzkříšeným, právě umým, hřejivým pocitem u srdce a také hlubokým pochopením smyslu jeho slov. Nakonec si všechno dávají učedníci dohromady a pochopí, že Bůh byl velmi blízko a oni to nějak vnímali, oni to nějak cítili. Možná bychom řekli, že jim to ale trvalo, než to poznali, než jim to došlo. Kdybychom však pohledli do vlastního života, jak nám někdy ty věci dlouho trvají, než si je uvědomíme, možná bychom řekli, že jim to došlo poměrně rychle. Možná bychom učinili objev, že nám také chvíli trvá, než rozpoznáme Boží blízkost. A možná i někdy dlouhé roky trvá, než prožijeme onen hřejivý pocit, podobný tomu, který zažívají učeníci. K tomu, abychom my a lidé kolem nás prožívali onu blízkost, kterou si dnes připomínáme, naše vyznání Bůh je s námi, nebudou nám stačit jen slova. Budeme potřebovat v těch slovech zažívat onen hřejivý pocit lásky, milosrdenství, skutečnost, že Bůh je opravdu blízko. A tehdy se rozhoří srdce naše i druhých. V tu chvíli, kdy bude Bůh, je s námi skutečností. Podobně jako se Bůh vtěluje do Ježíše, tak to chce udělat i u nás. Chce, abychom byli Immanuel. Tehdy se něco změní. V tu chvíli, kdy Bůh je tady se mnou a já jsem bytostně jím. A jak se to stane? To je ta vždycky nejlepší otázka. Jak se to stane? Jak se to má udělat? Na to Pán Ježíš odpovídá také někdy odpovědí. Ten, kdo hledá, nalezne a ten, kdo kluče, tomu bude otevřeno. Závěrem bych chtěl skončit citátem ještě Louis Ifly, který píše, mezi Bohem a námi se stále vytváří zvláštní zmatek. My si přejeme svět opustit a Bůh do něho vstupuje. My toužíme potom, abychom se zbavili této hrubé tělesné schránky, ale Bůh se stal člověkem a zůstal jím. Boha je možno nalézt jen v něm. Ustavičně se v nás znovu rodí naděje, že přestaneme být lidmi slabými, pokoušenými, trpícími, hříšnými a že se staneme Bohem. Bůh nás však ujišťuje, že je možné být zároveň Bohem i člověkem. Že právě v naší lidskosti se projevuje jeho síla. Amen. Tak a teď vás chci poprosit, abyste povstali a kdokoliv z vás může přispět našemu shromáždění modlitbou. Slavnost je v plném proudu. Tak já bych tě poprosil teďkom první svoji dceru, přišel na Izabelku. A pak všechny další, případně
někdy hosty, kteří mají něco pro nás připravené. Sláva Bohu na výsosti, anděla se z nebe. Pán Ježíš je na svět přišel, aby spasil. Krásný stromek doma máme. Plno dárků od něj dáme. Ale dárek největší máme v Pánu Ježíši. Narodil se v Betlémě chudých jeslích na slámě. Z lásky přišel na zem k nám, dar největší Ježíš sám. Někdo z dospělých, jestli má nějakou vlastní chvíli. Děkujeme dětem. Pojďme zpívat píseň z kancionálu 118 a pak poprosím mládež opět, aby pro nás pokračovala v svém programu. Takže píseň z toho kancionálu 118.
ještě na závěr budeme zpívat píseň z kancionálu 139 a během toho také poprosím, abychom si dali dárečky. Takže 139. Takže velké díky i Janě.
pravda, i s Pavlem, i s Janou. Říkal jsem si, že takovou rodinu jsem tady měl, potkával jsem je pořád na chodbách. Ale taky děkuji moc za všechno. Pojďme, prosím vás, postaňte na závěrečné požehnání. Ať nad námi vzejde jasvé tváře, Hospodine, pokojně uléhám, pokojně spím, neboť ty sám, Hospodine, bezpečí mi dáváš. Amen. Přeji vám šťastné a své svátky.